Ahoj, dneska pro vás máme Tern Vectron S10. Je to klasická skládačka od Ternu, ale je udělaná v elektrice. Má tady silnou baterku, je to Powerpack 500, takže to má 500 Wh a k tomu je tady motor Bosch Performance Line, fantastický výkon, citlivý záběr, skoro nevíte, že to máte pod nohama, přechází to do režimu pomoci, že si toho skoro nevšimnete. K tomu je tady řazení od Deore, 9rychlostní, bohatě stačí. Fantastický brzdy Magury, můžete mačkat malíčkem, opravdu skvělá citlivost, skvělý ovládání, tedy by mělo každý kolo bezpečný v terénu, ve městě úplně všude, báječní světlo, je to v podstatě dálkový, ve městě je lepší si ho trochu sklopit, abyste neoslňovali jak chodce, tak lidi v autech. To nastavení režimu je tady několikerý, začíná to na eku, tam opravdu ujedete přes 100 km a přes Tour, Sport se dostanete až na turbo a i na tom turbu ujedete desítky kilometrů, takže když ve městě spěcháte nebo prostě chcete být někde rychle, tak se nemusíte bát, na něj jet pořád. Když se dostanete když použijete 80-90% baterky, tak na to eko ještě dojedete docela daleko. Spolehlivý, široký, víc než dvoupalcový Big Apple pneumatiky, ty vás podržej, nepíchnete je. Když je podhustíte, tak se v tom dá jezdit i přes malý 20-palcový kola v terénu. No a v neposlední řadě je tady integrovaný nosič, perfektní, pevný, hodně toho uveze a prodává se na to i sedačka pro dítě, takže kdo se chystáte, tak si ji tady přiděláte vzadu a můžete svíst i mrňouse. Kolo úplně úžasný, dá se složit celý, tadyhle vidíte k tomu ty součásti a když ho složíte, tak se vejde doma někde za dveře pod stůl na docela malé místo a nebo ho můžete takhle parkovat úplně nahoru, tady vzadu na těch 4 místech a ono se vám takhle normálně udrží. Takže perfektní kolo do města, všude, kde je málo místa, všude, kde budete jezdit do kopce. Tak ještě bych vám chtěla ukázat, jak se Tern Vectron S10 skládá. Takže nejprve je potřeba řídítka dát vlastně takto vodorovně nahoru. Dál potom uprostřed je mechanismus skládání, takže díky pojistce se jenom lehce vlastně za to zabere a uprostřed se kolo složí. Na kole i na tom druhém kole je velmi silný magnet, takže se kola snadno zcvaknou a následně se potom i druhý skládací mechanismem se sklopí řídítka, na která je tady pojistka, díky které se tady kola zaaretují tak, aby se nepohybovala. Dále se potom ještě může sklopit nebo sesunout více sedlo a kolo potom můžete i tímto způsobem parkovat třeba v garáži nebo pod nějakým třeba pod skříní nebo respektive pod stolem. Obráceně je to podobné. Nejprve tedy uvolníme pojistku, potom tedy řídítka zacvakneme zpět a odendáme magnet a potom vlastně ten mechanismus skládání zaaretujeme tímto způsobem uprostřed. A řídítka vrátíme ještě do horizontální polohy. Sedlo dáme nahoru, aby jsme mohli vyrazit a jedeme.